tady a moc vítejte do dalšího videa. Dneska si zahrajeme boj Playtime. Chapter 1 a jdeme na to. Zajímá mě, o čem to je, neukazuji se různé videa. Takže... se omlouvám, tady tam scéna nějaký jde. No. Takže můžeme jít. Zelený přehrávačka leťák. Zelená jenom je to. Tohle co vás nekam, až se kouknete. Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities. And that's one of the more key aspects of our security system. No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is working. Tady nám řekl, že tady má nějaký bezpečnostní systém. Takže tady, co je tady? Nějaký gauž uvnitř a tady je nějaký kód. Jo, barevný. Takže ještě tam na druhé straně jsou nějaké dveře, tak tam boukne. Takže co tady je? Vláček, hračky. Počkejte. A jo, to má stejný šipky, jak na tom kódovači. Takže zelená, růžová, žlutá, červená. Zelená, růžová, žlutá, červená. Zelená, růžová, žlutá, červená. Máme to. Aha, židle, to je ta security místnost, myslím. Takže tady kazeta, kazeťák. Já mám to kouknout. Takže tady nám řekli nějaký tutoriál k tomu Grabpacku. A tady ho máme. A jo, máme tady ruku. Takže takhle. Ty dobrý. Tak a můžeme to přeskočit? Jo, můžeme. Jo, to takhle naskenuje tu ruku. Jasně. To je to monstrum, že? Co nás má nahánět? Asi jo. Tlačítko bude zmáčknout? A jo, jde. Jasně. Nějaká písnička. Jako to se stalo hodně brzo. No jasně. Co jiného by se asi stalo, že? No dej mi ten klíč. Doufám, že neodejde. Tak. Doufám, že se to
Takže. Jako až takhle. Počkej. No, je to zamčený, wow. Takže tady něco. Tak, co je tady? Tady je nějaká tma. Vemu. A podle toho tutoriálu bych to mám vzít. A myslím, že obkroužit okolo z těch věcí. Tady. Je tady, budete někam? No, tady je další. Tak co? No jasně, že je pryč. To bylo hnedka jasný. Tak jde to dneska teďka už? Jo, jde. Tak jdeme. A tam má ruku. Máš. Jo, do pekla, Jako fakt tam musíme jít, tak jdeme. Ty vole, to je špára. Já už chtěl tak pryč. Tak tam na ně čeká cokoliv, tak to půjde. Tady jsou schody. Tak, co je tady? Jo, baterky. Můžu to vzít? Můžu. A asi je mám strkat semka, že? Tím pádem asi nějaký budou dole. A tam byl ještě kazeťák před těma schodama, jsem slyšel. Tady je. Ne, to nevemu odsaď. Takže, a tam je další. Tak, máme 2. Tři. 3. A 4. A před náma schodama byl ještě kazeťák, tak bychom mohli zkusit najít kazetu. Takže by mohla být tam. Krabi se má. Asi ne, to. Tak, no to je jedno. To asi otevřeme a jsme tady. Tak, teďka tam asi dáme. Takže a on na mě čuměl, já to viděl. Tak ho dáme. A tam je červená ruka. A kam to dá semka nebo sem? No. Jde to? A jo, dám se tady. Vzít? A jo, mám 2 ruce. To je dobrý. To tady jdeme otevřít. Takže jít zde a jít sem. A jo, to bude takhle. Jdeme. Takže tady jsme zastavili. Pevně teda si všimnu, když semka přijdu. To se hýbe podle toho, jak jdeš. Jo, ok, jde. Ne, dobře, tak ne. Tady teda asi nějaké zapojení. Takže tady vemu. A počkej, a tady můžu být. Teď tady vemu a ne, to jsem odstroužit to tam to. Tady vemu, kudu.
A jedu. Takže jedeme. Nevidím. Ty padají nějaký hračky? Jo, jsou to hračky. Další. A další. A jsme tady. Make a friend, udělej si kamaráda. Nemáme elektriku? Že se jde nahoře? Tam je nějaká, tam jsou nějaký ty níže, tak... Tam... Mohlo jít, ne? Asi ne, tak jdeme si kouknout nahoru. Co tady máme? Růžová katleta. Počkej, tam je! No, ještě na katletu. Tak tady má. So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co. factory? Playing with toys when I was young was so magical. I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world. It was such a great feeling. And being able to work at a toy factory somewhere that can provide kids with that same experience, it's a pretty great feeling too. Sometimes though, I really wish I could go back to being a kid. And it's weird, because adults are just kids, but older. I don't think anyone ever really feels like an adult. The body just gets older, and then they die. Whew. Human bodies just can't stay young forever. There's things though, like some trees that can stay alive even though they're way older than a person. The oldest people who ever live are still younger than them. So I guess everyone is always young when it gets to something. Right? Alright, I think we're done. Tady řekl něco o nějaké stele, moje angličtina není zrovna nejlepší. Takže vlastně myslím, že to normálně nějaká pracovnice, typ tady, proč tady chtěla pracovat. A tady máme tu elektriku, takže když si vemu takhle, tak já nevím, vůjt. Takže jsem to taky přitáhnout, takže zkusím jít takhle, tady, a no to mi nevystačí, jo. Nebudu muset jít takhle. Takhle půjdu. Takhle. Takhle. A nebo ne, můžu zkusit tohle. Když takhle půjdu tu doma, tady si to můžu přitáhnout, jo, můžu to přitáhnout, tak půjdu takhle, takhle, a stejně mi to nevystačí, takže budu muset asi znova, nebo no, to bude asi na dlouho. Já tady se přitáhnu. A tohle si teda nemůžu se. Takhle. Takhle. Tady si to přitáhnu. Teď to, nebo tu má. A tu mám to. Můžu jít. Jdeme. Tady jsou ty schody.
A tam teda bylo to tlačítko, teďka by už tam měla být asi elektrika. A měli bychom asi nejspíš zapnout ty stroje, já nevím. Takže... To na mě čumí, to je první, které si všimnu, když to zapnu. Začalo to na mě čumí. A jen teď ten ostatní ne. No, teďka ty pátky spíky, nevím. Nic máčnou. A jo, to je nějaký teda součástí hračky. A jo, to je tady nám udělá nějaký hračky. Tak to je tady. A je to tohle. Dobrý. No. Zavřel to. A nabarvil tu hračku. Jasně. Tady tohle. To udělal co? Aha. A to je asi. Je poskládalo, jo? A tohle to naskenuje nějak? Asi jo. Tak. A jede. A že je to. A tady to nám asi dá. Jo, dá nám to. Tady. Co uděláte? Ne. Musím jít? Teď nemůžu. No, nikdo neudí bez hračky a to je nějaký skener. Jo, dal to sem. Tak jo. A jdeme. Ježiš, co to je? To je to hradivak, Asi na svoje. Mám tady laser. Ty vole. Co to je? To je. Jeď. Má? Jde. Ještě, dělej. Jeden. Co tady je? Jo, zabilo to. Jo, je mrtvej asi. Asi je mrtvej, že? No. Takže asi jdeme. Kam nás to se dovede. Takže... Ty pásy jsou dobrý, takhle dlouhý, tady natážený úplně ve vzduchu. Tady máme nějakou konstrukci, tohle. Tam to je prostě nějaká propast úplná. Jdeme tady. A tady je nějaká kytka, Ne, běž, nebezpečí, otoč se, běž zpátky. A já tam stejně jdu. Tak. Tohle to vypadá, jak já nevím, nějaký hotel. Nějakou hudbu. Co s něco vede? Ne, nejde otevřít. Jo. Chci tam jít? Asi jo, no.
Otevřela oči, že jo? Otevřela oči. You opened my case. Otevřel si moji skříň, nebo prostě skřínku. A to je konec chapter 1. Jestli se vám líbila tato hra, tak tato hra je zdarma na Steamu. Pokud byste si ji chtěli zahrát také, tak si ji můžete zahrát. A čau!